Zapni si pindík a jdeme na to, vole. Holky, nečím tak. Pindíku tady máme spoustu. Jdeme na to? Jo. 3, 2, 1, pojď! Luxus! Já jsem přesně pol, pojď se podívat, já myslím, že dobrý asi. To nemusím. Laté pivo. Laté 12, deštníček. Ne, ale tak to je pecka, ty vole. Deštníček a lusk mochyně peruánské.